V pátek odpoledne byl v Kralupech uspořádán benefiční běh pro UNICEF. Trasa byla naplánována podél řeky Vltavy. Start byl pod Lávkou v Lobečku, odkud se běželo podél Tůní a řeky až ke koupališti a potom zpátky Vltavskou ulicí podél Vltavy ke startovnímu stanu, kde byl vyznačen cíl. Cesta byla označena bílými a modrými fáborky, které představovaly barvy UNICEFu. Akce se konala od 3 do 6 hodin. Zúčastnit se mohli všichni po zaplacení startovného, které činilo pro dospělé 100 korun a pro mladší 17 let 70 korun. Celou akci uspořádali studenti maturitního ročníku střední odborné školy a středního odborného učiliště Kralupy nad Vltavou. Tak pořádáme teda pro studenty naší školy edukativní přednášky, besedy s neziskovými organizacemi, oni sami posílají nabídky a na nás zbývá jenom organizovat, pozvat, vysvětlit. A jedna právě z těch přednášek se odehrála v minulém školním roce na konci. Přijel pán z UNICEFu pro Českou republiku a maturantky právě úplně nadchl a získal pro organizování dnešního běhu pro UNICEF. Michaela Brožová byla jednou ze studentek, která se přednášky zúčastnila a rozhodla se uspořádat benefiční běh. Tak protože pan Foltýnek nás seznámil přímo s UNICEFem a toto mě hodně zaujalo, přímo tady ta pomoc těm dětem v nouzi a lidem, co to fakt jako potřebují. Mezi běžci byla také ředitelka střední odborné školy a středního odborného učiliště Kralupy nad Vltavou. Tak benefičního běhu jsem se zúčastnila proto, protože jsem chtěla podpořit naši studenty, kteří nás velmi překvapili, protože celou akci si vymysleli a zorganizovali úplně sami. Tak asi naše paní ředitelka hodně překvapila, že fakt jako i běžela. Benefičního běhu pro UNICEF se zúčastnili učitelé a studenti ze střední odborné školy a středního odborného učiliště Kralupy nad Vltavou, žáci základní školy Václava Havla, ze základní školy Třebíského i ze základní školy Komenského. Jak se ti běželo? Tak jelikož běhám každý den na fotbale, tak se mi běželo celkem dobře. Trasa dobrá, prostředí dobrý, dechalo se dobře, takže za mě dobrý, určitě pozitivu. Dobře, akorát to bylo moc namáhavý, jako ty trasy, tak jako běželo se krásně. Jo, bylo to super. Je to sport, jako jak v pohodě. Dalo se v pořádku, cesta byla dobrá, takže v pohodě. Mezi dalšími účastníky byla také první dáma Kralup, která si přišla zaběhat pro dobrou věc v doprovodu svých vnuček, které jeli na kolech. Běhu pro UNICEF se zúčastnili i dobrovolníci ze 4. třídy kralupských hokejistů spolu se svým trenérem a rodiči. Přišli tak podpořit nejen děti v nouzi, ale také asistenta trenéra Lukáše Kříže, který byl jedním z organizátorů celé akce. V rámci benefičního běhu pro UNICEF se na startovném podařilo studentům vybrat 3 000 korun, které poslouží na pomoc dětem v nouzi.